Revolucija, vitrvalost, vola, sila, srce, odhodlanje, šlape me jak pila. Prevarena je moto, stola hore je už biva, rijebat na to, potpisani roman Geriva. Kondicija, vitrvalost, vola, sila, srce, odhodlanje, šlape me jak pila. Prevarena je moto, stola hore je už biva, rijebat na to, potpisani roman Geriva. Doposud největší MMA akce u nás je minulost a já vám jdu naservírovat své dojmy a pocity ze čtvrtečního večera stráveného v O2 aréně ve společnosti velkých men českého MMA. Chce sa na nás iba kúkať, dávaj zaplať, plač. Tvrdý tréning, makať je tu viac jak fakt. Žiadny srabi, plač, žiadne len tak, tak. Bacha na chrap, makavé, poď pa, pa, pa. Chce sa na nás iba kúkať, dávaj zaplať, plač. Tvrdý tréning, makať je tu viac jak fakt. Žiadny srabi, plač, žiadne len tak, tak. Bacha na chrap, makavé, poď pa, pa, pa. Netradičně začnu tou největší událostí této akce a to byl zápas Karla Vemoly proti Petrovi Ondrušovi. Mediální bublina byla obrovská, nafouklá až k prasknutí. Ten zájem, který tento střet vyvolal, byl největší, jaký tu na naší scéně doposud byl. Těch vzájemných videí, vzkazů, rozhovorů byl to tak ohromně živený souboj, že přilákal rekordní počet diváků, až se dokonce dodatečně navyšovala kapacita v hledišti a konečné číslo prodaných lístků hluboce přesáhlo 7000. Jediné volné místo jsem ten večer v aréně nezahlíd a dokonce jsem byl svědkem několika slovních soubojů o již obsazená sedadla. Já mám právo sedět! O tom, že se většina lidí těšila hlavně na tento střet, se nedalo pochybovat, jakmile přišel hlavní zápas na řadu. Atmosféra se změnila tak výrazným způsobem, že jsem se začal nervozitou a nedočkavostí klepat skoro až na hranici Parkinsona. Síla okamžiku byla velkolepá a ve vzduchu lítaly takové vibrace, že snad nikdo v hledišti nemohl zůstat klidný. Ať ta předzápasová rétorika byla pro někoho jakkoliv zbytečná, trapná, omšelá, primitivní, tak právě díky ní dostal tenhle souboj takový obrovský náboj, který explodoval při nástupu obou borců do ringu a držel se v éteru až do samotného konce fightu. Byl to silný zážitek, za který jsem rád zaplatil a doufám, že se obdobné show dočkáme někdy v budoucnu zas. Perfektní atmosféru vytvořenou publikem násobily oba dva kotle, které o sobě dávaly mocně vědět. Jak ten Vemolovský, tak ten Pínův, který byl minimálně stejně tak velký jako Karlosův, což bylo milé překvapení. Karlos nepřekvapil a nastoupil stejným způsobem jako v posledním zápase proti Maxovi Bajlicovi s maskou Terminátor. Pínovi se o nástupovku postaral jeho mentální kouč Daniel Landa. A pak to přišlo. Potom, co si Carlos odmítl plácnout rukama na pozdrav, se na pokyn fight od rozhodčího vrhli oba dva do boje. Carlos ve svém klasickém postoji, Pino ve sníženém těžišti, aby co nejlépe eliminoval nebezpečí takedownu. Po prvním kontaktu, kdy Pino ukázal dobrými údery, že v postoji jsou jeho kvality, Carlos zaútočil na takedown, který i přes včasné Pínovo zakleknutí svou velkou silou dotáhl do konce a tím přesunul boj na zem, tedy na své domácí hřiště. Velkému překvapení ale Pino bránil na zemi opravdu dobře. Bylo vidět, že se na Carlose maximálně připravil a skvělou obranou, kdy svého soupeře neustále svazoval, mu nedával prostor pro nebezpečnější útoky. Ta práce na zemi byla ukázková a já jsem se přistihl u toho, že fandím Petrovi. Proto potom, co se mu podařilo vstát, jsem na chvíli zajásal, stejně jako spousta přítomných, ale velmi rychle se ocitl znovu na zemi, když Carlos využil svou zvířecí sílu a single leg takedown v jeho podání poslal Ondruše znovu k zemi. Pino se pokusil i hned dostat na nohy, čímž ovšem daroval Vemolovi poměrně výhodnou pozici na svých zádech a Carlos začal škrtit. A škrcení dotáhl, takže sice nebylo TKO, ale první kolo přeci jen ano. Celé bych to shrnul jako velkou show od začátku do konce, kdy zápas byl parádní zlatou tečkou za tímto sporem a přestože jsem si přál, aby se utkání dostalo alespoň do druhého kola, abych si mohl co nejdéle užívat té dokonalé atmosféry, tak i tak to byla krásná podívaná s dobrým výsledkem a převládají jasně pozitivní pocity. Kéž by bylo víc podobných vyhecovaných utkání. We'll be right back.
Teď zpátky na začátek. XFN 6 bylo mojí vůbec první akcí v O2 aréně. A musím říct, že jsem shledal v této velké hale samá pozitiva. Žádné dlouhé fronty a mačkání, parkování v blízkosti a zadarmo, záchody bez čekání, možnost koupit si sice drahé, ale aspoň nějaké jídlo. Oproti menším gala večerům je to nebe a dudy. Co bych označil jako velké negativum, že nám asi tak první hodinu svítilo neustále nějaké světlo do očí, a to během úvodních slov, vystoupení Marpa, vyvolání zápasníků až do začátku prvního fajtu. Na sítnici se mi z toho vypálila malá skvrnka, která postupně zmizela až v polovině druhého kola zápasu Tomáše Fialy proti Janu Širokému. Nutno dodat, že velmi správně umístili pořadatelé tento střed na listinu jako první, protože obou borcům došla během prvního kola fyzička a atraktivita zápasu tím výrazně utrpěla. Zvlášť u Tomáše Fialy jsem čekal, že se poučí oproti minulému zápasu proti Matouši Kohoutovi, kdy ho právě nedobrá fyzická připravenost stála pro hru TKO v druhém kole. Tentokrát ovšem na tom byl jeho soupeř podobně a proto k předčasnému ukončení nedošlo, přestože skupina fanoušků Tomáše Fialy ho hnala mocně kupředu. I tak na body zvítězil Jan Široký. Z Červeného rohu Jan Široký! I když já to viděl jinak. Další mač Matouš Kohout versus Jan Janka. To byl fight, kde padlo podle mě nejhezčí KO večera. Jan Janka dostal svým slovům, že zápas ukončí nejpozději ve druhém kole a ukázal tím, že i v postoji je opravdu silný. První kolo TKO po několika pěkných postojových přestřelkách. Tento zápas, přestože moc dlouhý nebyl, mě hodně bavil. Zápas Sandry Maškové, na který jsem se těšil, se bohužel nezrealizoval z důvodu odřeknutí soupeřky dva dny před a nová narychlo sehnaná náhrada zatajila nedávnou prohru TKO, po které by nezvládla dodržet předepsanou pauzu od zápasení pro takto poraženého fightera, takže nakonec přišla Sandra do ringu předvíc pouze svůj nový obleček. Zápas Pokorný Dimitrov to byla pěkná podívaná, okozeněná vzájemnými emocemi, díky kterým došlo i ke strkanici během vážení den předem. První kolo bylo ve velkém tempu a vypadalo to, že Bulhar bude opravdu tvrdý oříšek, čemuž napovídá jeho skóre na Sherdogu 8-0. Po zápase s Pokorným už ovšem 8-1, protože ho Jarda zvládl ukončit ve druhém kole, TKO, kdy mi přišlo, že na vině byla zejména horší fyzická kondice na straně Dimitrova. Další pěkný zápas. Petrášek Andrade byl fight, ve kterém se potvrdila mladá česká MMA naděje. Miloš Petrášek, který dokázal ustát dlouhé, i když v neideální pozici chycené škrcení od Charlese Andrádeho, a to v prvním i v druhém kole. Svými tvrdými přesnými údery, pod kterými se Brazilec několikrát složil, zápas strhnul na svou stranu, když ve třetím kole zasadil rozhodující ránu, po které Andrade poklesl v nohách, až spadl na zem a své dílo Petrášek dokonal na zemi po tom, co soupeř odklepal. Petr Kníže a David Kozma, to bylo utkání dvou generací. Zkušeností proti dravosti. David Kozma je pro mě výrazný zejména tím, že ačkoliv na to nevypadá, snese opravdu hodně a není vůbec lehké ho vypnout. K tomu kvalitní boj na zemi. Naopak Kníže, starý harcovník, Ranas, který začínal s ultimátními zápasy v garáži bez rukavic. Má napůl nefunkční nohu, ale přesto patří do Top Fighters u nás. Toto utkání sliboval dlouhou bitvu a k té i nakonec došlo. Přestože se David Kozma ve druhém kole velmi šikovně pokusil dvakrát nasadit páku na ruku, kterou ovšem Kníže zkušeně ubránil a zaznamenal i pár dalších světlých momentů, lépe si v boji počínal monster, který mimo převahy po většinu zápasu zasazoval i přesnější údery a po zásluze vyhrál na body. Ve svých 40 letech. V zápase Muradov Pence se potvrdila Mahmudova slova, že nevidí důvod, proč by měl s Tomášem Pencem mít zápasy do oktagonu, když jeho kvality jsou úplně jinde. První kolo TKO po 4 minutách, kdy si Tomáš ani neškrt, červeně potrhlo Muradovova slova. Viditelný váhový deficit v neprospěch Mahmuda nehrál žádnou roli. Kinsel Nobrega byl fight, který údajně měl v případě výhry otevřít Patrikovi dveře do UFC.
tak snad ho tam brzy uvidíme, protože i on naděl svému soupeři TKO v prvním kole, které vyústilo takřka očekávaně po tom, co Kinsel celé kolo jasně dominoval díky skvělému pohybu, reakcím a přesným tvrdým zásahu. Jeho soupeř Viktor Nobrega krom důrazných low kicků nic moc nepředvedl. Bojoval pouze z ústupu a skoro to na mě dělalo dojem, jak kdyby ho něco sužovalo, nebo měl nějaký problém, proč nemůže do zápasu jít naplno. Každopádně, když vidím fighterské schopnosti Patrika Kinsla, které předvádí v každém svém zápase, je mi velmi líto, že nedostal možnost se postavit Gáboru Borárošovi. Bylo by to zajímavé srovnání. XFN 6 bych čistě po organizační stránce ohodnotil kladnými body, protože až na pár drobností to byla dobře odvedená akce. Byl jsem hodně potěšen změnou moderátora oproti XFN 3, které se konalo na Královce, a přestože Jakub Kotek dvakrát zvoral vyhlášení zápasníků, když uvedl do ringu pod jménem Jaroslava Pokorného Viktora Dimitrova, kterého to evidentně nepotěšilo, a poté se mu stalo to samé, myslím, že u Viktora Nobregy. Stejně mi tento mladík přišel jako dobrá volba a rád ho uvidím uvádět další podobné akce. Jen trošku naivní mi od něj přišlo svádět svou chybu na náhlou změnu programu, jak to tvrdil, protože si opravdu nedokážu představit, jaký organizátor by rozhodl, že první bude nastupovat domácí Patrik Kinsel a až po něm cizinec Viktor Nobrega oproti klasickému pozadí nejdřív host a potom domácí. Tomu neuvěřil snad nikdo. Dále jsem četl, kde si na bulváru článek o nějakých zdlouhavých kontrolách u vstupu do O2 arény, které prý zavinily poměrně velký počet prázdných sedadel při vystoupení Marpa. To mi přijde jako naprostý blábol, neboť my jsme ke vstupu dorazili někdy v 18.45, tedy 15 minut před zahájením programu a během 2 minut jsme byli uvnitř. Stačilo přijít včas, vstup byl otevřen už od 18 hodin. Oproti XFN 3, kde byla do poslední chvíle fronta dlouhá jak had a právě zde jsme vystoupení Marpa vlivem WC odbočky propásli, to bylo velmi příjemné. Když už jsem zmínil Marpa, tak právě jeho vystoupení utrpělo dost špatným ozvučením. Hudba moc nahlas a textu nebylo téměř rozumět. Jakoby i mikrofony byly špatně nastavené, ne na rep. Co nás též zaskočilo, že zakoupená místa byla na mapce ticket portálu umístěná jinde, než odpovídala realita. Otravné osvětlení ze začátku akce jsem zmiňoval a jako další rušivý element působil černý pruh, který se objevoval na naší straně velké obrazovky. Každopádně krom počátečního osvětlení byla všechna negativa opravdu jen drobnosti a tuto akci si budu dlouho pamatovat. Stálo to za to.